Díky. Gamardžobas genacvali, jak říkají u nás v Gruzii, ale já vás zdravím ze slunečního města Mělník, kde dneska společně se podíváme na to, jak se dělá jedno z nejoblíbenějších a nejtypičtějších jídel, čakapuli. Ve skleničce mám fantastické víno Tavkvery z rodinného vinařství Nasrašvili a na grilu už se mi chystá jehniče masíčko. Mám tady připravený litinový hrnec, který jsem rozpálil, rozhavil jak slunce v Gruzii. Trochu olivového oleje neuškodí a rovnou dáváme opít takhle jehniči žebírka. Ale pojďte se kouknout, zlatová barvička, prostě pěkná, tyjo. Škoda, že necítíte tu vůni. A tu vůni taky. Co nesmí chybět? V žádném jídle z Gruze je samozřejmě co? No přece to chmery z chmery. Bomba. Trošku česneku. Hezky rozdrtíme. Jo. Jarní cibule. Hodně jarní cibuli. Opravdu hodně jarní cibuli. Co myslíte? Stačí to? Šup s tím do toho. Setkal jsem se s názorem, že lidi neví, co mají dělat s estragonem. Hele, poslechněte mě. Pokud vám zbývá aspoň kousíček místa na zahradě, zasaďte ho tam, vy mě pak poděkujete, protože estragon je jedno z topových rostlin, které můžete mít na zahradě. Můžu jeden? To mě nestačí, ale díky bohu, já jsem minulý rok zasadil a mám ho docela dost u grilu. Tak jdeme něco nakrájet. Estragonu potřebujeme opravdu hodně. U nás tomu říkáme zelený zlato. Ano, takhle tomu říkáme tady. U nás tam měl někdo. Co si myslíte, že patří do gruzinského jídla? No přece gruzinské víno. A kam si proto skočíme? Ne do našeho sklepu, ale do našeho domácího kvevry. Hele, věřte anebo ne, ale už i sousedka přišla se zeptat, co to tady tak krásně voní. Madonna mia, jak říkají u nás v Tbilisi. Dvě hodinky uběhly jak voda, uběhly jak lahev vína a proto je na čase jít a podívat se, co vlastně tady vzniklo. Ta vůně. To je něco fantastického. Доброго хоть.